Hezký den z Plzně, přátelé. Dnešní informacka bude o tom, jak jsem sem jela neplánovaně. A jedu hned zpátky. Sousedka Ilonka dneska odjížděla do Plzně. No tak vás to asi napadlo, že jo? Když nastartovala auto, tak objela blok a přijela zpátky a řekla, že jí to nějakým způsobem špatně jede a kouří navíc ještě. A víte, na co jsme přišli? Podívejte se na to. Podívejte se na to. Jo? Jo? Od kuny! No? Jsou to kuny, potvory, ohryzávají kabely. Něco by to chtělo, tyjo. Něco by to chtělo. Tak o co se teda jednalo, jo? No tak, objela to kolo, jo. No a zjistili jsme, že od kuny rozkousaný kabel. No takže jako teď co, nemohla jít do Plzně na tři válce, že? Takže jsem vzala telefon, udělala jsem pár hovorů. Nakonec jsem se dovolala až, možná dneska sobota, že jo? Dovolala jsem se k autu Domanský na Černý most a tam mě řekli, abych s tím přijela, ofotila jsem si vinko samozřejmě, že jo, ten vinkot. No a tam mě řekli, že ten kabel nemají na skladě, že ho musí nechat přivíz z Německa, ze západního, jo, navíc ještě. A že bude v úterý, no takže prostě celý naložený auto Ilonky jsme přeložili do mýho, no a já jsem ji uvězla domů. No, jsem hodná sousedka, že jo? No, zadarmo to nebylo. Ale ne, tak to si dělám srandu, že jo? Jasná zpráva, že jsem za to něco dostala. No, za to, co jsem dostala, tak si teďka dám menší, malý olovrádek. No, tak ona byla ráda, ty protože má doktory, že jo, od pondělka naplánovaný a to, tak nemohla tam být, ale jak by to stěhovala tím. Vlakem, že jo, no, plný auto věcí. No, no a jí to opravím, že jo, no a pak jí auto odvezu do Plzně, samozřejmě. Ale to až někdy, až přijdou ty kabely z západního Německa. Tak. Rozlížím se, člověče, co by tady bylo nějaký kušny. A než se tam k tomu dostaneme, tak hele, 1690 LPGčko. Ale já mám ještě. Já jsem ten, naštěstí jsem natankovala včera po mý lince 19. Jsem natankovala plnou nádrž. No ještě než se tady dostaneme na nějaký, nevím, co tady bude, jestli KFCčko nebo McDonalda, to je jedno. Já jsem totiž nesnídala ráno. Že mi vlastně víceméně vytáhli z postele. Hlavní informacka, která bude, jo, bude pro vás, tak bude ta, že livestream Jarka Brobky dneska bude! Víte, co si na to chystám? Vařila jsem kolínko, lehce jsem ho táhla, aby se nerozpadlo. Jo? A večer ho opeču. Takže si dáme výborný opečený kolínko s pivem a zachlastáme. A můžeme se třeba pobavit o tom, jaký jsou to tralaláci potvory, jak hryzají dětem do duší otvory. Nebo o čemkoliv jiném. Nemám žádný preferovaný téma. Bude to prostě povídání u kolínka. No zachlastáme. To v každém. Od tam žádná. No teď už by tady měl být nějaký drive. No, to jsem si na drive musela počkat tyhle několik desítek kilometrů ještě. Za 200 metrů odbočte doleva. Já jsem to taky mohla vykašlat a najít se doma, ne? No, ale tohle je odměna prostě. No. To je prostě odměna. Odměna musí být.
se objednává? Hezký den, takovej ten kyblík pro jednoho, to máte? No jasně. Jasně. A co v tom je? Křivěta? My máme jakoby tři druhy. Buď z křídelky, nebo z bajty jenom, anebo potom je namíchaný. Z křídelky. Jasně. Máte šest základů a hranolky. Budete chtít větší ty hranolky? Ne, stačí takhle. Jasně, a dejte mi prosím malou střední kolu bez ledu. Tučenou? Jo. No, dobře. Něco jiného budete chtít? Ne, to je všechno. Takže takhle ten kyblíček pro jednoho a 150 pokojte. Jasně, jo, dobrý. Děkuju. Víš jo, tyhle, oni tam mají akorát jako ty velký, jo, a když si neřeknete o malej, tyjo, tak vám napadne si dát ale něco z toho velkýho, jo. Zkusíme stravenkovou. Třeba to bude. Hezký den. Ne, je to 150, jo. Dobrý. Dobře. Tak, nápoj. Bez ledu je to. My led nedáváme. No to je ještě že tak. Jasně. Jo, počkejte. Dobrý. Děkuju. Tady někam zasel budu. Vomáčku jsem měla říct, no to jsem neřekla. Tak se na to vykašlu. Je to hlavně s tím klidu. Jsou dobrý. Nejsou takový zhoubatělý. Kolikrát mají zhoubatělý, že to tam mají bohu jak dlouho. Čas je nasmažený. Aha. Dojím. A jedu k vám vstříc. Jo? Abych to všechno stihla? Já taky musím vyprát ten erární mantl. To jsem měla prát dneska, no? V rámci rekapitulace nezapomeňte. Dnes, 12. října 2024, začínáme livestream od 22 hodin. A přineste nějaký téma. Jo? Přijem si nějaký téma. Pobavte mě. No. No. Čau, velké bluky. Těším se na vás.